V tomto seriálu e-learningových videí si ukážeme tvorbu iPhone 11 Pro Max programu Cinema 4D verze 21. Telefon vytvoříme od základu až po jednotlivé detaily, včetně textur a základního nasvětlení a renderingu. Budeme popracovat v prostředí Cinemy a v tomto videu bude základním bodem načtení podkladových obrázků, které naleznete v linku pod videem do pracovního prostředí. Takže začneme Options, Configure, View, nebo Background tedy. A tady načteme tenhle ten ortogonální pohled. A teď ho musíme nějak upravit. První je, že stáhneme transparentnost, což pomůže potom lepší viditelnost části toho modelu. A nyní musíme upravit jeho velikost. Takže jako referenční objekt si tam vložíme krychli, kterou musíme upravit podle reálných rozměrů, které jsou, jak je vidno, vepsány v tom podkladovém obrázku. Takže je potřeba samozřejmě mít Cinemu nastavenou v milimetrech a potom už zadáváme tady do tohoto Object Properties k té krychli rozměry. X, Y, Z je hloubka a ta je tedy 8,1. A teď teda v tom viewportu front se nám zmenšil ten kvádr a podle toho musíme teď změnit ten podkladový obrázek. A ještě jedna z cest, jak se dostat do nastavení podkladového obrázku, je tady v této volbě mod a view settings a jsme tam opět v tomto nastavení toho pozadí. Tak a je potřeba hodně stáhnout velikost toho podkladového obrázku, aby nám odpovídal obrysu té základní krychle, kterou jsme tam vložili. Nyní potřeba nastavit pozici neboli offset X a Y toho pozadí a kombinací vhodného posunu a vhodné velikosti chceme dosáhnout toho, aby nám ten objekt Cube zcela dokonale seděl na tom objektu a tím pádem budeme mít ten podkladový obrázek dobře v měřítku. Takže je to o nastavování desetinek až setinek a to jak v ose X, tak v ose Y. Ne vždycky úplně sedí velikost toho objektu s podkladovým obrázkem, který může být někde stažen z internetu, což je tento případ a nějaké jako desetinky v něm nemusí vždycky tomu odpovídat. A takže potom hledání té optimální pozice je někdy pokus omyl. Ale většinou se to k tomu člověk dobere. Tady v tomto případě ještě drobně upravím výšku. A budeme mít pro pohled front nastaven. Potom, co nastavíme jeden pohled, tak obdobným způsobem je potřeba nastavit pohledy další, a to pohled zprava. A do toho opět načteme tento obrázek a stejným způsobem pokračujeme v nastavování. S tím, že důležité je teda samozřejmě
tu krychli, kterou tam máme vloženou, tak ji umístěvat, nebo to pozadí zarovnávat s tou krychlí nikoli stejně jako v pohledu front, kdy na ten telefon koukáme zepředu, ale v tomto případě, kdy na ten telefon koukáme z pohledu zprava, tak je potřeba zarovnat ten podkladový obrázek s tím objektem Cube v tom správném pohledu. No, takže zase musíme najít správnou pozici offset X a offset Y. Opět o nastavování desetinek a setinek. Takže takto nějak jsme našli optimální velikost toho podkladu. A nyní se pustíme do nastavení pohledu z vrchu, tedy top, a opět tam načteme podkladový obrázek a opět upravíme jeho velikost a pozici, aby nám to sedělo. Takže opět zase offset X, offset Y. Přiblížíme si to. Tohle bude optimální nastavení background v pohledu top. Takže teď jsme nastavili viewporty ve všech pohledech a začneme už teda s tvorbou samotného telefonu. Objekt Cube můžeme s altem a s kliknutím zmizet. Může se ještě hodit jako referenční model. A nyní tedy začneme se samotným obrysem toho telefonu. Půjdeme do 2D primitiv, které jsou tady nahoře pod tím perem, a vložíme tam rectangle nebo obdélní. A zadáme rozměry vnější X a Y toho telefonu, které jsou opět okolotovány v tom obrázku. Takže plus minus by měly sedět. Tak a ještě lehce doladíme pozadí, aby to bylo opravdu co nejpřesnější. A drobně upravíme i velikost, respektive výšku. Tak a ten telefon má oblé rohy, takhle jakoby z toho nárysu, takže je potřeba v tom objektu rectangle nastavit radius. Takže co nejpřesněji prostě s tím podkladovým obrázkem to vytvoříme. Tady v perspektivním okně vidíme teda základ našeho modelování a tady ten obdélník měřítku,
se zaoblenými rohy. Nyní to vložíme do modifikátoru Extrude, což jsou ty zelené modifikátory, které interagují s objekty a fungují tak, že se do něj vloží jakoby potomek toho Extrude. A defaultně je Extrude 20 cm a my chceme jenom takovou tenkou plastičku, takže v nastavení objektu dáme movement v setovém směru 0 a dále nastavíme uzávěry, což jsou v angličtině nebo v cinemě označené jako cups. A ty budeme chtít zaoblené, aby z každé strany této plastičky, kterou teďka tam máme, se vytvořil v podstatě takový zaoblený tvar, který bude přední část a zadní část telefonu. V záložce teda CAPS nastavíme vhodnou hodnotu toho vytažení. To zatím dám 10 a teď vidíme, že se nám to z obou stran vytáhlo. Takže já musím udělat to, že extrude stáhnu na 0,1, bude to taková jenom jako testička tenoučka a teď musíme odladit správnou velikost toho zakulaceného vytažení. Což hodnota 4 vypadá, že je v pořádku. Tak, nyní se podíváme v display Ground Chaining Lines na to, jak vypadá ta segmentace a tu musíme stáhnout, protože zbytečně podrobná a mohlo by nám to potom dělat problémy v další práci. Takže takováhle segmentace 20 je dostačující na to, aby možná i 16 by stačilo, na to, aby to bylo hladké, což vidíme tady v renderu, ale zároveň aby to nebylo přehnaně segmentované. Takže takhle si to můžeme prohlídnout a v tuhle chvíli máme úplný ten bazální základ tvaru toho telefonu vytvořený. Zkontrolujeme, jestli nám to sedí zhruba co nejvíc přesně ve všech směrech. A nezapomínáme práci ukládat, a to save a save incremental, což dělá to, že automaticky při zmáčknutí save incremental ty soubory verzuje. Takže teď, když dáme nějaký název s číslem na konci, příště zmáčkneme si incremental, tak nám to automaticky zvýší a doporučuji to dělat, protože práce může někdy, nebo soubor může někdy být poškozen, nebo může cinema se nějak zastavit a je dobré se mít k čemu vrátit. Takže nyní přejmenujeme soubor extrude na tělo základ, abychom se v tom objektovém okně v tom vyznali do budoucna, protože souboru bude přibývat v hojné míře. A pravým tlačítkem voláme kontextovou nabídku a dáme Connect Object. Vytvoří se mi nový polygonální tvar s trojúhelníčkem vedle sebe a ten původní tělo základ, ten vytvořený z objektu extrude semaforkem, zmizíme. Všimněte si, že v ploše toho polygonálního objektu nyní tady se objevily takové nové linky, ale těch si nebudeme všímat, ty tam nehrají žádnou zásadní roli a postupnou další prací zmizí. Tak nyní se zaměříme na modelování toho displeje, kde tedy krom toho, že tam se nachází ta zobrazovací plocha, tak se tam nachází nahoře ten
výstupek do výčnělek pro přední kameru a podobně. Ale ještě nejdřív, než uděláme toto, tak si vybereme určitou část toho boku telefonu, a to pomocí volby Selection a Ring Selection. A zde najdeme místo, kde bude těsnění telefonu. Protože ten telefon se skládá z přední části, skleněné, pak následuje těsnění a potom kovová střední část. Takže my si tady odpočítáme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a na druhé straně to samé a pomocí Ring Selection najdeme optimální stejný obraz toho těsnění a tyto části potom budeme pomocí modifikátoru Extrude zahlubovat. Tady to udělám ještě jednou, protože jsem to měl posunuté o jednu do strany, takže bude to tento pás. Takže se Shiftem a Loop Selection, Ring Selection vybereme kolem dokola místa, kde bude těsnění mezi kovovým tělem a skleněným displejem. Nyní vyvoláme kontextovou nabídku pravým tlačítkem Extrude a kliknutím a táhnutím lehce do strany myší zahloubíme v podstatě o 0,1 mm, nebo může to být i nějaké menší číslo, 0,5 desetinky. Zahloubíme do těla. No, takže nám to udělá tak, když smážeme nahoře tu klapku, což je render, tak nám to udělá takovéhle prohlubně neznatelné, kde budou samozřejmě vidět jenom ve velkém detailu, ale bude jasný tam nějaký předěl mezi displejem a tím tělem. Tak a nyní budeme teda pracovat na tom displeji a v režimu polygonálním, což je tedy ta vlevo, ta kosička s těmi hranami, tak vybereme tento režim a vybereme horní a spodní hranu displeje telefonu. Tak přepneme se do polygonálního módu, vybereme přední část toho displeje a použijeme takový řezací nástroj, Plane Cut, pravý tlačítko Plane Cut a přepneme do režimu World a najdeme správnou rovinu. A dáme Restrict to Selection, aby nám to nerozjí za celý telefon, ale jenom ten display a klikneme v tom prohledu Front v místech, kde vidíme, že zleva zprava začíná ten výstupek nebo ten výřez v tom displeji. Přepneme si řezací rovinu na XY a stejně tak v pohledu front řízneme tam, kde je spodek toho výstupku displeje nebo toho sluchátka. Tak přepneme se do režimu podů a vybereme tyto dva body a zapneme funkci bevel, což je zaoblení a kliknutím a táhnutím myši vytvoříme takový obrazec, který to můžeme donastavit potom v atributech. Můžeme nastavit počet rozdělení nebo hodnotu subdivision. A tím nám vznikne zaoblení.
se udělám ještě jednou s jiným trošku počtem, takže znovu režim bodů. Teď jsem to udělal na jedné straně, takže znovu vyberu oba ty body. Vytvořím to zaoblení a ten bevel dám větší počet, jo, aby to bylo pěkně zakulacené a nebyly vidět nějaké hrany. No a obdobným způsobem nyní vyberu tady ty dva horní body toho výstupku displeje a výkusu displeje a zde dám nějakou rozumnou malou hodnotu, takže nějaký 0 kolem nuly a samozřejmě subdivision dáme méně, například hodnotu 3. Tím nám vznikne jako polygonálně definované segmenty toho displeje. Budeme pokračovat v vytvořením sluchátka. A zase teda si dáme polygonální mod, kdy teda vybereme tuhle tu plochu toho výklenku toho displeje a ten zase budeme chtít rozříznout nástrojem Plane Cut a to v místech, kde v tom podkladu prosvítá sluchátko. Takže můžeme se použít pohled front a přepneme si do správné roviny a řízneme takhle na levé a pravé straně toho sluchátka. Nyní si přepneme zase tu řezací rovinu a řízneme spodek a hořejšek toho sluchátka. Takže hořejšek a spodek. Čímž definujeme polygon, který bude umístěn v tom sluchátku, teď jsem akorát neměl zaplý Restrict Selection, takže to udělám znova, protože jsem si to proříz celé, což nepotřebuju. Tak a mám tam definován krásně polygon toho sluchátka a zase v režimu podů vyberu krajní body toho sluchátka, jakože to sluchátko je jakoby oválné. A zase použiju nástroj Bevel. A je potřeba ten Bevel udělat tak, aby se neprolínaly ty obrazce zaoblující, protože pak to začne značně zlobit. A nyní teda máme takovýhle polygon, který odpovídá tomu sluchátku. S tím budeme ještě dál pracovat a to pomocí funkce Extrude Inner, což je vytažení uvnitř. A to funguje tak, zase kliknutím a tažením myši do strany, že nebo zadáním tady hodnoty, že se nám ten polygon vtáhne buď ven nebo dovnitř, což je náš případ, který budeme potřebovat. Takže to bude nějaká hodnota taková, aby se ta ploška jakoby vtáhla dovnitř. Tak a další, že my normálně nástrojem pro posun tuhle tu plošku vtáhneme dovnitř, tím se nám vznikne taková konická, jakoby, konické zahloubení. A nástrojem se skládá jsou Control, což je zkrátka pro samostatný extrude, tak uděláme takovýhle otvor. Všimněte si, že krom toho, že jsme teda vyhloubili
tu díru, tak nám tam vznikají takové jakoby artefakty nehezké a těch se zbavíme, když si přepneme do toho poligonálního objektu, do záložky Fong a stáhneme úhel toho Fongova stínování a ty artefakty zmizí. Takže v tomto videu jsme si ukázali, jak nastavit pozadí pro modelování a pomocí modelování z Extrude a následně poligonální modelování jsme vytvořili základ telefonu.